Radíme, dneska budeme grilovat balónu. Radíme, co si grillujeme dnes? Grillujeme si rybu, ale nemáme. Grilovali jsme na balónu, grilovali jsme na loďce. Já si myslím ale, že ty i já, i většina lidí grillují nohama pevně na zemi. Dneska konečně moje oblíbené hovězí. Zapadá sluníčko, je to nádherný. Nádherné scenérie. Radíme, já mám strašný hlad. Jako já taky, ale... Máš nějaké maso? Maso. Tak, a je to. Konečně volní. Musíme nahřát grill, samozřejmě na maso je potřeba mě rozpálený grill. A bez nádu ovcí možná by bylo zajímavé tematicky to naladit. Mě to inspirovalo zrovna teď jako k tomu, že si uděláme to jehničí, jako to je opravdu jako vlastně o tom, že tohle opravdu nikdo nedělal teda, krásný. Pojďme teda na to. Pojďme na to, tak jo. Na zdraví. Na zdraví. Tohle doma neskoušejte. Ty jsi to dokázal. Je to vyzrievané, takže na tom grille veľmi rýchla príprava, proste ideme iba do mediovky. Takže bude křehký. Bude úplne jemné. Takže máme vyzráté maso, máme připravený grill, pojďme na to. Najíme se, hurá. Tak, zabrzdil jsi to doufám. To je tvoje práce. To je něco nádherné, se na to podívat. Skoro s tou úhodou je to koriandr. Koriandr, výborně. Skoro. Těsně vedle. Budeme trošičku střídmý tady v tom. Fláknem to tam. Musíme s tím otáčet trošičku, aby to mělo barvičku. A ty to uděláš určitě. Jasně. Takže to bude Polení výborné. se na mě a když ne, tak tě přesvědčím, že jo. Dobře, naučím se to. Nebudu ti říkat, ale při tom prvním letu, jaké bylo přistání, protože to by tě nebavilo. Kdo se neptá, nic neví a pak to přežije, to je normální. Jako... To je prostě něco nádherného. Nečekal jsem, jako nějaký, že to bude jinak. Pánové, jak to vidíte? Máte na to chuť? Jo. Jo, zaznělo jo. A co toto? Super, sbírejte ořechy. Sorry kamošu. Už to nemusíš česat. Ty budou nasraní, ale. Musím mít spouknu možná, nebo na té druhé potom. No. Akorát, že to netrefíš. Jo, tak, chlapi. Trochu odskočíme a ještě jednou, jo? Toč to! Já to právě točím. Super! Ještě poskočím? Ne, Že nás to může položit, už neposkočíme. Já už můžu umřít.